I smell rubbish! Rat attack! Dnes, tady máme sneak peek na Ashe, který už sice ve hře je, takže try si můžete zakliknout společně se mnou, ale budeme tady hrát plný solo showdown s Ashema, ukážeme si skin, brawl pass a další věci. Time to take out the rubbish. Nah, I'm done. Čau to lidi, tady Jakub Destroy, tam vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes, jak jsem vám říkal, tady bude sneak peek na Ashe, na jeho skin, na Brawl Pass a další věci okolo toho. Dneska to nebudeme nějak zdržovat, takže si tam pleskněte odběr, pokud ještě nemáte, červený tlačítko pod videem, jedeme hype na 250 000 odběratelů do konce měsíce. A taky, členové, buďte ready, protože pokud mi dneska vyjde čas, tak večer by byl stream jenom pro členy, takže vy, kteří máte tlačítko připojit se dole pod videem a jste členové, tak když tak buďte ready, vyskočí vám dneska nejspíš oznámení večer. Nicméně jdeme na to, pleskejte tam like a jdeme na dnešní sneak peek, kde uvidíte i pořádný lobby se zahraničními youtuberama, kde těch Ashů bude plno. Let's go! Ashe máme tady, ale samozřejmě budeme mít skin na Ashe. Jak víte, vydáte klasiku tady, klasický Ash, rubbish mu budu říkat, a tady je Ninja Ash. V rychlosti si koukneme na gadgetu, star powerku, potom do training cave a pak se vrhneme do hry, kde budeme společně se zahraničními youtuberama. A tady máme chill pill, která nám dá až 2500 životů, když ji použijeme na celým tom našim baru, který tam máme. No a potom star powerky, ten bar, který si budeme načítat různýma hitama, který budeme hitovat do ostatních, za chvilku to uvidíte, tak tady, když prostě máme full ataky, všechny načaržovaný a někoho hitneme, tak ten rage je o 100% větší, takže to uvidíte taky potom ve hrách, kdy budu brát proti ostatním. No a tuto star powerskou jsem úplně nevyužil, protože není dobrá proti ostatním Ashům, když jste prostě s Ashema normálně ve hře, a after getting a total enrage, když už máte úplně ten plný bar, tak to liskání tím klasickým basic útokem je o 30% rychlejší a vlastně tím rychleji prostě získáváte ten speed a prostě rage v průběhu, že jo, takže tak. Nicméně jdeme si vyzkoušet za skin, samozřejmě ještě se můžete kouknout i na životy, damage a tak dále, ale to už máte ve hře, klidně si to k videu zapněte a koukejte se mnou. A já jsem ještě neskoušel skin, jsem zvědavý, jestli jsou tam nějaký změny, jestli je tam něco jinak, protože za něj jsem ještě nehrál, protože tenhle dostáváme na konci novýho Brawl Passu, že jo. OK, takže je to klasická bouchání dolů, ale tady jsou nějaký jakože, on má ten ninja meč, že jo, tu katanu snad má, takže ono to tam ukazuje nějaký jako takový, že to tam seká a zároveň jsou tam nějaký listy. A jak vidíte, tak tady se mi právě pod tím barem načítá ten enrage. A teď, když to dočtu, tak jsem rychlejší, postupně jsem stále rychlejší a mám větší damage. To můžete i vidět na tom, že když teďka půjdu úplně jako do toho spodního baru, zpátky dolů, tak budu mít nejnižší damage a i zároveň nejnižší movement speed. Vy dokonce se dostanete na rychlost, až jako je Crow na tom posledním, jo? Což je jako hustý. Takže 1120, klasika, ale když už to mám dočtený, tak mám 1680 a potom, když mám dočtený ještě víc, ještě mi to teda bude trvat jeden hit, ale ten další už měl procnout, 2240 na maxu, což je jako mazec. No a když se přesuneme k tomu healování, tak to mě healuje podle toho, kolik mám načtený ten bar pod sebou. Takže když tady hitnu a mám to plný, tak by mě to vyhýlovalo až za 2500 životů. Ale když to nemám úplně plný ten bar a bude mi to teďka vlastně ho mám málo, ale jako dostávám ho i za to, že dostávám hity, tak teďka, když se healnu, tak jenom 1050, protože jsem neměl tam tu svoji věžičku úplně pod těma svýma barama jako na útok, jsem to neměl plný. No a teďka jsem zvědavý na účko, jaký bude v tom ninja skinu. Ukaž. OK. To jsou nějací malincí, bílo-červení nebo bílo-růžový. Zkusíme to ještě jednou tady plesknout. A jdeme na to. Hej, toto účko bude hustý. Toto jsem zvědavý, na jaký způsoby využívání to vy vlastně lidi a hráči využijeme a v jakým módu to bude nejlepší. Nicméně teďka už se vrhneme na Brawl Pass. A zde, dámy a pánové, máme novej Brawl Pass na Season 8 Once Upon a Brawl. A zde můžete vidět, je to tady nabitý.
Já mám pocit, že takhle nabitý to na začátku vždycky nebylo. Dívejte se, všude je něco. Je tady strašně moc boxů, je tady strašně moc těch powerů. Všude coiny vyplněný, kde nic není, tak prostě je to tam kompletně celý zaplněný. Na 30 se bude Ash, ten vám samozřejmě nemůže padnout, dokud nebudete na 30. týru. Je jedno, jestli máte Brawl Pass nebo ne. Nezapomeňte používat kód Destrov Shopu, prosím vás. Až bude právě nový Brawl Pass a budete si kupovat gemy či oferky, tak prosím vás, kód Destrov Shopu, děkuju vám. A teďka jedeme dál, tady už začínají piny i na Ninja Ash, je všude boxy, všude nějaký gemy, všude coiny, je to kompletně vyplněný a tady až na 70 klasika dostáváte další skin. Takže skin na konci a skin na začátku, samozřejmě dostáváme tu Shelly, když využijeme to koupení toho Brawl Passu. Nicméně dámy a pánové, teď se vrháme do her společně s ostatními youtuberama, bylo to skvělý, koukněte na to a pokud se vám to bude líbit, mějte tam ten like na videu, prosím, děkuju vám a pokračujeme. OK, dámy a pánové, máme tady full lobby Ash novýho brawlera a hnedka to jdeme vyzkoušet, protože já jsem ještě neměl možnost zkusit tu star powerku, protože jsem jel proti ostatním brawlerům. Ten damage není tak vysoký za mě ze začátku, než si stihnete nastakovat na nějakých jiných brawlerech. Takže to ničení těch čestek je celkem dlouhý, protože jak víte, bude se nám načítat ten bar a potom budeme mít i víc damage, že jo? Jenom bych tady potřeboval právě někoho hitnout, tady už dokonce má někdo i skin. OK, to krásu, tak to jsi měl dobrou pecku. Ono je to jako celkem silný nakonec potom jako proti stejnému brawlerovi, když já tady mám víc powerů, že jo, já mám 3, on má 1. Jenom teďka tady nechytnout. Ne. Dobrý, healnu se gadgetou, aspoň vyzkoušíme gadget. A tady jsou dvě další chesty, což by bylo velice fajn mít. Ale zas aby nepřišel, a tam zkusím hodit to učko po něm možná. Že vidím, že tam je! Oh my god. Oh my god, dobrý, ještě jsem ho tam párkrát trefil, ale myslím si, že oba powery má on, možná jsem stihl jeden, teď si nejsem úplně jistý. Ale dobrý souboj s Trisem, dobrý souboj. A ještě musím jako nějak celkem vychytat ten damage, on samozřejmě, když to tam placenu, tak to asi letí... letí to přímo ode mě, když od toho utíkám. Není to na tak velkou dálku, no, není na tak velkou dálku. Já nevím, jestli tady ještě někdo je vlevo. Abych tady někoho náhodou nepotkal. Navíc nejsem nastakovaný, takže nemám speed, nemám větší damage. Dobrý, teďka jsem ho trefil. A ten damage, jo, dobrý, dobrý. Ale fakt dívejte, když jste proti stejné postavě, tak se to musí nějak vychytat. On tam ještě dostal, OK. Teď byl nastakovaný, viděli jste, jak mu to tam staklo polovinu té věžičky. Tam vpravo se mlátějí, možná toho zkusím využít, ne, ten je nastakovaný, tam nejdu, má načtený účko na mě, vůbec. Ne. On tam poslal to účko, ne, chcípl jsem, tam měl strašně moc powerů, on to tam úplně seká, dívejte na to, jak má těch 11 a teďka tam posílá na ty další, má zvýšený damage, zvýšený speed a prostě to tam sundá úplně všechny, teďka nemá vůbec šanci ten art cool, wow. No to už je prostě, to už je mazec, teďka by ho měli zničit ti z toho, ti z té ultiny. Wow, tady máme aspoň animaci na to, jak chcípnem, zatočili se nám oči, doufejme, že teďka další hra bude lepší. OK, jdeme na jinou mapu, tady vpravo možná zkusím tyhle, já vím, že tam sám spavnou dva, ale tady bych mohl stihnout, ne, já se nechci vládit s tebou zrovna. Jo, ještě je tam jeden, vpravo úplně potom, ještě potřebuji jeden hit, dobrý. Už tam má dva powery. Hajra, kde to vzala tak rychle? Doufám, že tady nikdo nepřijde ze spodu teďka. Že bych to tady potřeboval co nejrychlejš nabouchat a hlavně vyzkoušet tu star powerku, až někoho hitnu. To by bylo velice fajn. Ten Skylar to tady zas... bombí! Neskutečně. On je nastakovaný, prostě jak nastakujete, tak potom podle mě musíte killovat, musíte valit. To je to, jak hrát na tady toho brawlera. Pěkně. Teďka zkusím účko. By ho měli prohánět, ale on by to měl jako takhle ničit. Ale já teďka mám damage do něj. OK, teď jsem nastakovaný. Dal jsem si gadget, let's go, pojď. Ah, dobrý, uf. Ostatní jsem nějaký zničil, takže jsem teďka přežil. Dobrý. Teď jsem nastakovaný. Mám nastakovaný i všechny ty moje bary. Takže tady vezmu ještě jeden, ale teďka už jsem pomalejší. Nemám teďka takovej damage a nemám takovej speed. Uf, teda doufám, že to tak aspoň je, protože mělo by to tak být, jak jsme věděli z Brawl Talku, že jo. A
tady se mlátili dole. OK, Marko a Artkul tam jsou. Takže já se tady počkám. Oni se tam budou mlátit, ale za sebou nastakovaní, takže já bych možná měl vyběhnout, co nejdřív to půjde. Asi hlavně tou gadgetou ničím ten speed, ničím si ty staky. Takže to je taky jedna z věcí, která není úplně good. Dobrý, ale tady ho jdu sundat teďka. Počkej, pojď sem. Dobrý. Teď jsem trošičku stakovaný, Takže potřebuju co nejrychleji jít k němu. Já nevím, kde je, možná tady, zkusím. A ne, on je tam. On je tam, ale stejně to za ní době. Já mám 3800 něco damage, no to si děláš srandu. Pojď, pojď, pojď. Ne, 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 já teďka nesmím od něj zdrhat. On má výhodu to, kdyby on zdrhal a já jsem útočil. Wow, co jsem mu to dal za damage. OK, OK, OK. Musíme si ho tady podat, on musí jít tudy nebo tudy. Mám víc powerů, to by mělo být v pohodě. To by mělo být v pohodě pro nás. V klidu si, oh, on už tam zdechne, let's go, máme výhru. Full lobby s Ashem, nice. Jako, ono je těžký i tady v této hře, samozřejmě budou další hry, kde budeme hrát proti jiným brawlerům a tak, ale nebo možná asi ne dneska, ale prostě je to super, že ta postava je tak rychlá, takový damage, jsem zvědavý, jaká bude i proti ostatním brawlerům ve hře. OK, já když mám nastakovaný všechny ty tři bary, jak vidíte, že mám žlutý, a hitnu enemy, tak bych měl mít ten enrage mnohem víc nastakovaný. A ne, Ray, já jsem se tady s tebou nechtěl mlátit. Utečeme od sebe, to možná bude lepší. Sakry, škoda, že měl taky stejný plán a že tam za mnou šel, protože to by bylo fajn, kdybych z toho vytěžil líp. Teďka mě to staklo, jo, mě to staklo celý ten jeden bar. Celý ten jeden bar mi to staklo, OK. Pozor, teďka je tady nějak moc lidí. Tady bych měl mít výhodu teďka. Zdrhám, tady pošlu, dobrý. Ale tam nemůžu zajít pro ten power, tam dokonce byla bedna vlevo, tam byl taky power, který jsem si mohl předtím brát. A teď jsem celkem staklej, to by byla škoda, kdybych toho nevyužil, takže rovnou tady posílám účko. Ještě jsem si dal heal. Oh my god! Hej, tak to účko je úplně zabijácký, no to je škoda, že jsem stál u něj. To účko fakt dokáže úplně otočit fight, kdyby tam nebyl ten Skyler, tak já tam vlastně chcípnu skoro s plnýma životama. A mě to vypne. To účko bude dost hustý, já něco si tady s účkama ukážem teďka. OK, tak teďka jdeme na střed, jdeme si nastakovat účka a potom je placenout naraz. OK, I'm spinning. 2, 1, go! Woohoo! I think so. Ale tohle nešlo vidět, že se točím, ale teďka to byl ještě větší brutus na tom jednom místě, jak se to použilo. Je to strašně moc damage, ale jako ty roboti se tam samozřejmě zabijou mezi sebou, takže je to úlet tady v tomhle. A dámy a pánové, to pro dnešní video bude všechno. Mohli jste vidět, jaký to je, když použijou účko všichni, vymlátilo se to tam navzájem, nicméně bylo to hustý. A doufám, že se vám video líbilo, pokud vám, tak tam plesněte ten like, mějte odběr, připojte se do naší komunity, prosím vás, pokud nemáte ještě odběr nebo nemáte účet, tak si ho založte, je to zdarma. A připojte se, členové, buďte ready, děkuju moc každému, kdo mě podporujete v rámci tvorby i prostřednictvím členství, nebo třeba kupování merče nebo jen sledováním. Děkuju vám moc a členové, teda buďte ready, pokud to večer vyjde, tak ten stream zapnu, uvidíte, když tak oznámení na YouTube. Nicméně pro dnešek teda vše, sledujte Instagram, Kodestrov Shopu, uvidíme se u dalšího videa nebo sneak peeku, mrkněte když tak na další videa, co se vám objeví tady a uvidíme se příště, mějte se hezky a čau.